Tak, pánové, už jenom pár klučků a vaše první ferata bude završena. Tak Georgi, první dojmy, to musíš hned teď, první dojem. Když to vidím, tak to je nádhera. Kde je ten sníh, co je tamhle? Hele, další pána holení. Přehnu. Teď už si klidně můžeš spadnout. Tak a první dojem. Teď první dojem, teď hned. Hráj na zemi. Ale kdybych věděl, co mě čeká, tak nevím, jestli bych do toho šel. Jdi ty. Kdyby jsi věděl, co tě čeká tady na vrcholu, tak to no by jsi si nechal udýt. Ale některé ty stěny a jak to klouzalo. Tak jsem si říkal teda. Ty jsi přivázaný, ty. No ale tak jako sklouzneš a pak se musíš nějak vyškrábat zase zpátky, protože tam nemůžeš přeci jenom. To je desetina toho, že jsi přivázaný, a pak stejně musíš nějak ještě dolíst, vylíst, slíst. No to je nádhera. Tak já už teda točím asi po pátý z vrcholu Balunšpice. Já se odpoutám. Je starý kus kříže asi podle mě. Úžasný počasí, dneska nám to taky vyšlo zase, ty vole. Tak co je ne? Normálka. Voprus. To je voprus roku, tohleto.